3, 2, 1, break it down. Takže nazdar lidi, my jsme dneska v lese, mám tady Vítka, my jsme se rozhodli, my jsme dva kamarádi, že jo, často spolu stanujeme, že jo, je to tak, přežíváme v divočině. Přežíváme prostě v divočině, máme to rádi. Jo, společně. Užíváme si to. Ano. To. Oba dva, ano. Fakt moc. Oba to máme moc rádi, tak jsme si řekli, že si na to koupíme nějaký vybavení. Ano. Až na to, že ne každý bude kupovat sobě, ale já jsem koupil 5 věcí Cukimu a Cuky koupil 5 věcí mě. Já jsem rád, že ty to vysvětluješ sám mě. Kámo, to je úplně skvělý na moje video. Já to miluju vždycky. Protože já vlastně nemusím pracovat. Já jsem vlastně ve svém videu a já můžu vlastně. Tak pojď, hele. Já ti dám úplně první věc. Ne, já ti dám. Jo, tak pojď, tak Ježíš Maria. Vánoce jsou tady. No, a ne, nejsou to prášky na nervy. Kámo. No to jsou tabletky. To nejsou tabletky. Jo, jsou výborný. To je towel, vole. No, teď to sněz normálně. To hodíš do vody. No a ono se to zvětší, že jo. A máš toho ruční. No jasně. Naslin to, nemáme tady vodu. To vem do pusy. A co když na to plivnu? Ne, dej to do mé do pusy. Nebude ale do pusy, vole, no. Ručník. Počkej, já ti oddálím, jsi moc blízko, máš ošklivý. No dobrý, pojď. No dej to do mé do pusy. Ne. No dělej. Tak to i ty. Ne, ty. Ne, fuj. Kámo nebudu dávat ručník do pusy. Už se zvětšuje, kámo. No a teď to vyndej. Ty jsi mě posral, ne? Tahej. Ne, ty jsi to mě puse, nebudu to tahat. Ty jsi super zbláznil. Kámo, ty vůbec nerozumíš tabletám. Počkej, tak chyť ten telefon. Aha. Takže ty jsi měl ručník, chce se vám dát do pusy a pak jako z toho. No ručník. Jasně, ale koukni na to, kamaráde. Vypadá, no. Už použitej ubrousek prostě. Ty vole, někdo na tebe plivne, rozumíš, hele, kamera špatný, tak, no, lepší, vole, to. Jo, Ale kamo, dobrý, ne? Jo, skvělý, hele, pojďme se radši vrhnout na moji věc. A já jsem doufal, že se ti ty tabletky budou líbit, prostě. Jo, pojďme se vrhnout radši na moji věc, co jsem pro tebe si přichystal. Ale já jsem, kámo. Pojď, hele, pojď, kámo, jsi připravený? Já ti koupím takovou skvělou věc, ty z toho nejseš ani nadšenej. Tohle je pro tebe. Není zač. Kámo, já chci jenom říct, že já vím naprosto přesně, co to je. Fakt? To je napití a ty si to strčíš do baťohu a no. Tu trubku si dáš do huby. Jo. Že jo? Jo. Ale to je skvělej dáre. No. Kamaráde. Protože takhle se nemusíš zastavovat na tý turistice, když někam půjdeš, chápeš? Kamar. Že prostě budeš vždycky připravený. Ježíš, ale to je jak dělaný na moje IRL streamy. No. No tak, to musíme otestovat. No. To musíme, Ježíš Maria, no tak hele. A piješ. A já teda, protože já myslím spíš na tvoji hygienu. Co ti chceš říct? Že smrdíš. Emotional damage. Jak jako na moji hygienu, vole? Tohle. Co to má společně s mojí hygienou, tohle? Tohle můžeš totiž využít jako sprchu, kamaráde. Sprchu jsme koupil. No, to je prostě, no. Ty jsi mi koupil sprchu. No jasně. Sprchu. Jo, ty si tím buď můžeš, že jo, tam mít normálně vodu, anebo prostě se sprchovat. No. No. Říkám, to je normálně sprcha, jo, kamaráde. Takhle, jakože z deštní, jakože když naprší prostě, tak se tam ukládá voda? Ne, ty si jim prostě natočíš. Aha. Ty si tu vodu prostě natočíš. To není vůbec zálesácký. No kam to natočím? Jo, tady prostě. No to vemeš do rybníka třeba. Rozumíš? No. Ty naliješ tam vodu. Ty vole, kam já mám sprchu. No, to je on off, že? To má i u závěr, kámo. No jasně, no ať to neteče furt, sprška, ne. Sprška, no tak nekecej mi, ale. No, kámo. A perfektní, ne? No. A zkus říct, ty se skřípnul. Jo, bomba, kámo. Teď už v divočině nebudeš mít problém se sprchováním. Dík, a držel bys mi to vždycky takhle pak? Ne, to se věší na strom. Ale víš to, kámo, jak jsem se zranil. Kámo, ty ses prostě, ty Ale dobrá sprcha, ne? To pověsíš na větev. Jo, dobrý, díky moc, kámo. Nemáš za co? Nemáš zač? My jsme tady s Vítkem našli nějaký pramen. To mi ani neříkej, že jsme sem šli jako... Tady, vole, tady dole. Tam máš vodu, že jo? Ivanka. No a Pavla. A Pavla. No a teď Vítku vem tu sprchu a pojď. Mají tam potop. To bude ono, kámo, ty nic jiného jako pramen bejt nemůže. Tak a napust si sprchu prostě. No a napust sprchu. Vy tam volej, tam není žádná voda, more. Je? Teď jsi to namočil. Do prdele. Já se tam nevejdu. No prostě zalez tam dovnitř až. Nebudu tam líst. Nechám to takhle. To se asi nenapustí. Napustí, kámo. Musíš teda totiž v obráceně a potopit to, jako tlačit na to, chápeš? Trošku tam je vody, ale. Vole, co jsi mi to koupil, kámo? To kámo, to... To netěsní, tady je díra. Tam je fakt díra, jako jo. Jo. Ukaž. No už to vyteklo teďka, tady ale. Ne, to ty jsi to špatně udělal. Ne, čum. Ne, no. Mně se líbí to tvoje rybaření. No. To je skvělý, kámo. Ty jsi fakt normální rybář. Čum. To není moje chyba. Jsi děláš prdel, ne? Jsme to na děravý, vole, ty jsi na děravou sprchu! Jsi děláš prdel, že to tady prostě teče, kámo, ze spoda.
Ty jsi měla děravou sprchu! Ale... No, ale... na chvilku. Hmm. Na chvilku. Nebo sprchuj se z toho, podle mě. No jako sprchovat se s tím asi nebudeš, no. To rozhodně. Hmm. Tak... Nemáš za co? To máš pro mě. Jsi připravený? Jsem? Já jsem naprosto. To je pro tebe. Víš, to je zranění. Já jsem se teď zranil, k tomu, že mu rovnou otestovat. Já se do toho dostanu. Ten na odsávání jedu. No, To já poznám. No, no, no. Ty vole, jsi chytrej docela. Viď? Dobrý. Já už ty vole, já už přežívám divočině, kamaráde, několik let. S přítelkyní, víš, to je docela divočina. Jo. Já myslím, že nechodíš domů. Tam takhle nám dáš. Aha. Jo. A hele, já tě vyléčím. Ty jsi úplně nemocný. Kamo, ne, co děláš? Můžeš přestat? Můžeš přestat, máš ty svaty. Dobrý, já už nemám žádný jet v sobě, pojď. Kamo, ne, já nechci mít to kolečko tam. Dík. Nemáš za co. Tak pojď, tak co máš ty pro mě? Co máme pro tebe? Tak hygienu už máme za sebou. Tak pojď, konečně, prosím, něco pořádného, něco hygienu normálního. Hygienu už máme z krku. Sleduj, kamaráde. To je maskovaná bandaska. Na pití. No jasně, to si můžeš dát i za pásek, kamaráde. Dík. Tak ty vole, sami užiteční věci, že? No a pozor. To je to jako termo. No, to je všechno. Nekecej. Kamaráde. Kámo, nekecej. Ty si do tohohle naliješ vlastně, víš, vodičku, když chceš. No ale tak. No, teď ti to spadlo, ty vole. To můžeš ohřát třeba. No jasně. Cokoliv. No. Nekecej mi. For water only. No, jakože tam nemáš dávat chlast. No. Tak to mi změní jeho život, kámo. Viď? Hmm. Teď ty prostě půjdeš někam ven, bum, ohřej si. Tak to je ale velká bomba tohle. No tak to je, ježiš. To je paráda. Děkuji ti, děkuji. No. Hele, tak já to jdu trumfnout, jo? To je pro tebe. To je těžký jako prase, ale. Počkej, jo, bacha. Jsem se málem zranil, jestli v tom je nůž. Ne. Co to jako je? Kámo, to je pila. Já vím. Já už jsem si jednou koupil. Já prdel, vole. Já ti něco povím. Kámo, díky tomu uřežeš skály. Mm, to otestujeme, no. Co je? Tomu já ti ukážu, jak to řeže, no. Jo? No. Dobrý, ne? Není zač? Skvělý. Kámo, v životě jsem nedostal lepší dárek od tebe. Fakt. Kámo, říkám ti, že jestli s tímhle uřízneme aspoň malinkou větev, tak jsme dobrý. Kámo, to na videích nemají řezali, mají pár řezy. Mm-hmm. To zkusíme. Tak, kámo, kámo, já bych pokázal tenhle strom. To ani neobejmu. Prdele. Ten nějaký vole. Nějaký, co už je fakt jako mrtvej. Tenhle. Který je mrtvej? Tenhle. Smagorne. Já bych spíš jako větvičkou nějakou. Třeba, hele, teď to už vypadá, že je mrtvý. Jo, tohle. To už je chcíplej strom. Nechci teď ničit žádný jako nový stromky, víš, který živý. Jako žijou. Ano. Nechceme zabíjet. Ano, přesně tak. Takže jsou ochranáři vlastně přírody. Takže vlastně jo. Hele, já už to mám praxi, tak toto chytneš. Jo, vidíš tam ty zoubky? No. Jo, tak sleduj. No jako vno, kámo. Kamaráde. No, tak teď tamhle. Tenhle, zkus. Jenom tak naříznou. Tej ten. No. Ty vole, mě ho bude líto. No vole. Jsi nebezpečný. Takže tenhle, jo? No. Vidíš, tak to mám stejně rychle, jako tej ten jsem měl. No, tak pojď. Sleduj, jouce. Kámo, ty jsi stěžoval na tu lepilku. No ale ty to řeže jak blázen. Kámo! No. Ten by byl za chvilku v hajzlu, kámo. No. Koukej. Teď já jsem ti říkal, že to je dobrá pilka, ty jsi stěžoval. Ty jsi stovi. No. Já to nebudu řezat už, kámo, to nemůžem. Koukej. Ty vole, já jsem nečekal, že to má takovou sílu, no, ty jak zvíře. Nic. No, není zač. Kámo, to má úplně že... To je stroj. No, to je zbraň, vole, to potřebuji. Je to teplý. Jak ty? Já ti dávám dárek. No jasně. Dokážeš se osprchovat, máš dobrý. I něco na pití, jo, ale co nám teda chybí ještě? Pyžamo. Jídlo, ty vole. Jídlo. Hele. A jo. Kamaráde. 8 v 1. Cooking set outdoor. No to je pecička. Ale to je pecička. Kámo, tak mi tady spím, ale dneska ti říkám. No to jediný, co tam možná bude chybět, je ta plynová bomba. To je právě, abys to nemusel. Kámo, takže díky tomuhle můžu vařit. Takhle to nepatří. To je samostatná mistička, ty vole. Máš hrneček? No. A nebo to prostě, no, na dvohýnek, to je k tomu. No samozřejmě. Kámo. No samozřejmě. Dobře, tak tohle je cool. Že? Ty k***oc. No hele, bum, máš vidličku. No. Nekecej. No. Lžičku. Lžička. Taky potřebuješ. No. Kámo. Tak dobře, to je paráda, ne? Tohle je cool, co je tohle? To je nůž, ne? Jo, aha. Jo. Je takový trošku ostrý. Jo, tak mě s tím neřezej, prosím. Kámo, jako cítíš tam něco, ale jako mám strach, že kdyby si zabral. No, tak mi uděláš díru do nohy. Jako je docela, kámo. Hmm, kvalitní nožík, ale, tak. No. Dobrý. Tak, vidíš, se mnou už by si přežil v divočině prostě zas. Se mnou taky, sleduj. To je pro tebe, kámo. To je na tu vodu, ne? Mhm. Tak to můžeme rovnou otestovat, teď tady, ježiš, ty máš bandasku.
Já ti do ní hodím jednu svoji tabletku. Ty vole, je to ostrý. Je, no. Tady to bys normálně neuříz, jakoby, jen tak. No hele, tak dostali jsme se do toho. Díky noži, co jsem ti dal. Jo, jenom abys věděl. V tom je nějaký prášek, kámo, ty jsi mi koupil kokain. Co tam je napsáno? Hanzen Xinzuion Technology. To bude něco na čištění vody, ti říkám. Nejhorší je, že já už nepamatuju, co to je, jak jsem to objednával. No podle mě to je prostě na čištění vody, že to najebeš do té vody. A ona se vlastně oddělí, ta špína od té čisté vody, ale jako... Tak to otestuj. A nebo jsi mi dal prostě kokain. Ne, smrdí to tak jako taková divná sůl, kámo, jak chlor do vody prostě. Čum. Že je to takový chlor do vody prostě. Tak to jsou nějaký prášky. Kokaj, no. No, co jsi mi to koupil, ty vole. No, ty si vem ten nůž, to já jsem ti ho dal. Dík, to je, no, to je dík. Tak, co pro mě máš? Ne, já zatím koukám, že já mám samý užitečný věci, ty. Kámo, já taky. No, ty samý... Co ti je? Jediný, co se mi líbí, jako je tejto na vodu. Jo, to reálně asi budu nosit. Jo, užívat, ale... Můžeš to dát pod triko klidněji. Víš, a nikdo nebude vědět, že máš prostě pití. Poslední dárek? Je to tak. Jak poslední dárek? Já nedám. Kamo, vole, myslíš, že budu tady dělat hostinu, nebo? Ne, ale to je vše v jedno. Okay, to je právě jako okay, all in one, okay. Kamarád. To máš otvírák. Kde? Tady ne. Tím to otevřeš, to pivo. Aha. No. Lžička, vidlička, sluníčko. No, to máš na utahování šroubu. To je ten otvírák právě. Díky, kámo. Ale já mám něco lepšího. Já vím, co to je. Já vím moc dobře, co to je. Kdybyste náhodou nevěděli, co se právě stalo, tak my jsme si koupili s Cukim úplně stejné věci, až na to, že on mě dal tuhle věc v mém videu a já jsem mu ji dal teďka. My teď budeme chodit spolu jako kamarádi. Prostě, ale ty máš, jako sorry, já jsem ti koupil kvalitní, ty vole. Co? Co je tohle? Co? Jako... Dej si jí hlavu, dělej, head mosquitos. No a kámo, teď na tebe komáři už nikdy nebudou. To je pecka. No. No tak to je já úplně... Já si myslím, že s touhle bombou se s váma loučíme. Dejte odběr. Mně. Ano. Čau. Hele, my už jsme dorazili domů, protože prostě tam nebyla pitná voda. Ty jsi zbál, řekni to. Ano, bál jsem se toho, že tam nebude... Proč mi natáčíš? To je v pohodě, to je dobrý záběr, věř mi tomu. Ne. No. Jo, takhle to jsou. Tři koky. Tak, a dej si to po tričko. No ale to až napustím, ne? No jasně. Je tam vodinku, tak takhle stačí nebo? No. Pořádně, no musíš to otestovat, ne, musíš to otestovat v maximálních podmínkách. No to právě, já to ne. Jo a ty to vlastně, že jo? Jasný. Jo. Aha. Jo. Takhle to prostě přichytneš. Jo. Au. Kámo, jo. Já to musím upevnit totiž. Jsem to upevní, neupevnil. Upevní. Au, ale bohl jsem se do pindíka. Chápu. Krásný záběr tady dělám. Jo, proč mi natáčíš rozkrok? Nevím, proč si to dáš k rozkroku. No asi, aby to drželo, ne? Tak, hele. No, drží? Takže to v životě nesundáš. Jo, krásně to drží. Hele, a teď. Už piješ? Proč prostě nemáš flašku, vole? Dobrý. Nevím, jak pořádně z toho pít. Dobrý? No, tak hele, není zač, kámo. Tak čau. Čau. Se nevrací, nelíp. Ha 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 ha